Čau lidi, já vás vítám dnešního videa. Dneska tady máme push na 27 000 trofy. Ani nevíte, jak jsem teďka nasranej, protože jsem asi 15 minut zpátky tohle video točil. Jen to musím najít. Jo, nejspíš to je tahle hra, kde jsem začal. A pak už jsem dával jenom pro hry. Takže jsem to nakonec změnil na GameGrab, ve kterém jsem hrál i předtím. A neprohrál jsem ten GameGrab ani jednou teď. Tak třeba se bude dařit a dáme to na ty dvě hry, protože já jsem to video chtěl dělat zase třeba 5, max 6 minutové. Nechtěl jsem z něho úplně 12 minutové video, ne-li delší. Takže to točím znova, jsem hrozně naštvaný, ale doufám, že se to podaří teď. OK, jdeme tuhle mapu s Brokem. Broka jsem načnul. Nevím ani proč. Výborně, jak to, že jsem neskočil, totálně jsem to teďka nepobral. Ale prostě chci dát Broka na 700, případně 750, jo? Ale nepochopil jsem totálně teďka, jak jsem to nemohl vyskočit. Ono je nejlepší tady ničit ty zdi, ať se tam pak pohodlně dostanete. A co to je za pin? To bylo epické. Ideální je obsadit to, kde je ten kolt, no, protože pak tam ničíte všechny ty zdi a oni úplně nemají, jak se k vám dostat, pokud to bráníte dobře. OK, nicméně, Dynamike je mrtvej. Frank? Možná ano, Frank taky. To znamená, my tady možná teď zničíme třeba tamto křoví. Odskočíme dál, protože nevím, nechce se mi tady úplně být. OK, ten Colt, jo, to je klon, aha, jsem si říkal, proč ho nezabijí. A je, jsem odhalený, takže dobrý. Hej, no, ne, on nám chcípl ten Leon. Nebo kdo to měl? Jo, Leon to měl. Ne. Ach jo. Ano, ten kol to má teď. To znamená, moc jsem toho neudělal. Ani jsem ho teď netrefil. A to zkusí ten Dynamike, ne? On je přehazovací, ať ho zkusí zabít. No nakonec to musel udělat ten Leon. Nicméně, my tu ještě zabijeme Franka. Tím pádem ho ještě více zdržíme. Je mi jasný, že my jsme tu úplně zbyteční, takže budeme radši spíše nějak bránit. Nevím úplně jak, ale tak aspoň dáme nějaký damage. Aspoň jsme něco udělali. Nicméně je to výhra. Super. A teď chybí teda ještě jedna výhra. Doufám, že to dáme, protože nechci to moc. Tady vidíte, já jsem to točil už prostě, jo. 26 997 trofy jsem měl. Nechci to točit po třetí, jo, takže doufám, že to teď vyhrajeme a bude to nějaký krátký videjko. OK. No, nestihl jsem vyskočit, nicméně už tady je zničená první zeď. To znamená, že ten Surge si teď úplně zbytečně vyplýtval ulty, jakože úplně, protože on nemá důvod se portovat v moment, kdy už je to zničený. Pokud to nechce samozřejmě použít na útěk nebo tak, pokud to chce použít jenom na to, aby se dostal pryč. Nicméně, zničíme to tady třeba, jo, ať to rozšíříme. A je dobrý zničit co nejvíc to křoví, ať tu zůstane jenom tohle jedno. OK. Protože ono pak je blbý, když neuhlídáš, že tam někdo vleze, nevíš o tom, že tam je a pak tě překvapí, jo. Z toho důvodu je dobrý tady ničit všechny ty křoví, protože oni jsou nějak tak propojený všechny, že z toho důvodu je dobrý to ničit. Já vás tady pouču a ta mapa už stejně nejspíš nikdy nebude, pokud někdo nevytvoří podobnou, nebo pokud nezůstane nejvíc voutěná. Ale kdyby náhodou, jo, nebo říkám vám to, jak to tak cítím, jo, není to tutoriál žádný. Nicméně, máme 9 to, takže ideálně vezmeme ještě ten poslední, ano, krásně uhneme a přeskočíme to. Tudíž, ježiši, Jackie vlastně. Nicméně, skočíme ještě jednou, protože já to nebudu riskovat. Nicméně máme tady nakonec win. Výborně. OK, nějakou krásnou hudbičku na 27k. 3, 2, 1, teď. Krása.
27 tisíc trofy. Jupí. Jupí. Konečně. Trvalo mi to nakonec déle, než jsem čekal. Nicméně ještě se na Insta určitě dovíte, zda se mi povedlo dát toho Broka na 700, případně 750, jo, takže jo, dejte mi tam follow na ten Insta, jo, dávám tam totiž velmi kvalitní příspěvky o tom, co mi padlo, o tom, že jsem dal nějaký rank 25 a podobně, jo, hlavně na story, takže sledujte Instagram. A doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já se s váma loučím a u dalšího videa čus.